Jestli doplavete, jestli se odrazíte až na druhou stranu. Martin to má napovedno. Tak musíš hodně se odrazit. Ne, pivo nebo nějakou nebo takovou limonádu. Marťo, to musím učit tou práci, jak se nebojím. Bacha! Kam? Tam ty život chtěl. Kaču, nejdívej se na to a odraz se jede. Nejsou! Tak. No, skoro. Pojďte obě dvě zaráz. Ještě poslední fotky vám udělám. Šup. Já to odstartuju. 3, 2, 1, teď. A jináč kafíčko, ne? No. Jo. Jako už to má tak 22. Tak to můžeme zkusit změřit, ale odpoledne to mělo fakt přes 30. Co je? Emišťu? Tím do toho nesmítí slunko. Sakra! Nejde mi tam chvíli spát. Jo, Tak ty nejde. děláš. Ještě tak potáčí. Zase ty vyhodpali ani ten stát. Co je dobrý? A máma mě sedí na pelu. A proč jsem měl dát posunout? Asi